Dámy a pánové, vítejte u dalšího pokračování naší série o počítačích, tentokrát o počítání. Minule jsme vysvětlovali, jak uložit do počítače prakticky cokoliv. Stačí to převést na bity, tedy na jedničky a nuly. Počítače ale nepoužíváme jen pro ukládání dat. Většinou chceme s těmi daty něco užitečného dělat. Čísla v tabulkách sečíst, v textu najít chyby, videa sestříhat a nahrát na YouTube. Stejně jako si počítače převádí data na čísla, převádí si taky všechnu tuhle práci na jednoduché počítání. Možná proto se jim říká počítače. V první třídě jste nejspíš začínali s čítáním, to znamená aritmetikou, ale my začneme u něčeho ještě jednoduššího, u Boolovy logiky. Místo plusů a mínusů se tu používají tzv. Logické operace. Čtyři takové základní se anglicky jmenují not, and, or a xor. A čísla tu mají trochu speciální význam. Jednička znamená ano a nula znamená ne. Logická operace not, neboli negace, se používá jen s jedním bitem a znamená prostě opak. Negace jedničkového bitu je nulový bit a naopak negace nuly je jednička. Operace AND už se píše mezi dva bity a dává jako výsledek jedničku, jen pokud jsou oba vstupní bity jedničky. Jinak je výsledkem nula. Je to jako když musíte splnit dvě podmínky, aby vás přijali na brigádu. Bylo vám 15 let? A máte potravinářský průkaz? Jen pokud na obojí odpovíte ano, můžete prodávat zmrzlinu. OR znamená anglicky nebo, takže stačí, aby aspoň jeden bit byl jednička. Nebo klidně oba. V těchto případech je výsledek jednička. Jenom 0 OR 0 dává výsledek 0. Když se vás turista zeptá, jestli rozumíte anglicky nebo francouzsky, stačí aspoň jedna odpověď ano a už se s ním domluvíte. A kdybyste chtěli říct, buď pojedu busem, a nebo půjdu pěšky, ale určitě ne obojí, tak na to je operace XOR. Ta vrací jedničku, když je na jednom vstupu jednička a na druhém nula. Teď si ukážeme, jak logické operace zařídit v počítači. Stačí vzít pár našich starých známých transistorů a postavit z nich takzvaná logická hradla. Hradlo NOT se dá vyrobit například takhle ze dvou CMOS transistorů. Nahoru je připojen zdroj napětí vůči spodnímu drátu, vlevo je vstup a vpravo výsledek neboli výstup. Spodní transistor se napětím zapíná, ten horní se naopak po přivedení napětí vypne. Když na vstupu bude nula, bude zapnutý jenom horní transistor, takže se přes něj napětí dostane na výstup a to znamená výsledek 1. Když na vstup přivedeme napětí, horní transistor se vypne, spodní zapne a napětí vůči spodnímu drátu zmizí. To je výsledek 0. Na výstupu je vždycky opak vstupu, což odpovídá operaci NOT. Podobně můžeme z transistorů poskládat i ostatní hradla. Třeba AND může vypadat takhle. Jak vidíte, těch transistorů už je tu docela dost, takže abychom se v nich nestratili, začneme odteď používat značky pro celá logická hradla. Značka pro NOT je ležící panenka, N se kreslí jako elektrická zástrčka, tenhle patvar je OR a čárka navíc znamená XOR. Existují ještě další hradla, která mají v názvu navíc písmeno N a ve značce kolečko, což znamená, že je jejich výsledek znegovaný, jako kdyby za nimi byl připojený NOT. Dobrá zpráva je, že každé hradlo se dá nahradit pomocí těch ostatních, takže je všechny ani nepotřebujeme. Dokonce si vystačíme s jedním jediným. Jmenuje se NAND, funguje jako AND a za ním NOT, ale stačí na ně jen 4 transistory a dokáže suplovat za všechna ostatní hradla. Stejně univerzální je i NOR. Logická hradla se hodí třeba když je potřeba kontrolovat složitější podmínky plné spojek. Něco jako vyplňte rodné číslo a zároveň číslo občanky nebo pasu. Ale nejen to. Teď totiž konečně přijde opravdové počítání a bez hradel bychom to nezvládli. Začneme zvolna a zkusíme nejdřív sečíst dvě jednobitová čísla. Součet 2 vyjde jenom v případě 1 plus 1, takže na to se perfektně hodí hradlo AND. Jinak může být 1, pokud je na vstupu 1 plus 0 nebo 0 plus 1. Přesně tohle pozná XOR. A máme hotovou takzvanou puls čítačku. Vyzkoušíme ji na příkladu 1 plus 0. Jak vidíte, AND má na výstupu 0 a XOR 1, takže výsledek je 0,1, což znamená 1. U příkladu 1 plus 1 nám AND vrátí 1 a XOR 0. 1 0 neznamená 10, ale 2, protože jsme ve dvojkové soustavě, takže zatím to funguje.
Abychom mohli počítat víc než do dvou, musíme nějak vyřešit přenášení jedniček do vyšších řádů. Když v desítkové soustavě sčítáte třeba 37 plus 28, začnete takhle. 7 plus 8 je 15, píšu pětku a jedničku si držím. 3 plus 2 plus ta přenesená jednička rovná se 6, takže výsledek je 65. Ve dvojkové soustavě se jedničky přenáší úplně stejně. To, že vylezla jednička z radla end, znamená, že ji přenášíme do vyššího řádu, tedy do další sčítačky. Navíc si všimněte, že ve vyšších řádech potřebujeme sčítat 3 čísla dohromady, takže to celé zduplikujeme, aby to zvládlo 3 vstupy místo 2. Takhle vypadá úplná jednobitová sčítačka. Sem přijde bit z jednoho čísla, sem bit z druhého čísla a sem případně jednička z nižšího řádu. Tady se objeví výsledek a tohle je přenos jedničky do vyššího řádu. Teď už můžeme sčítat libovolně velká čísla. Stačí poskládat několik sčítaček za sebe a propojit tyhle ocásky na přenášení jedniček. Takhle třeba vypadá sčítačka pro 2 tříbitová čísla. Zkusíme příklad 7 plus 2, neboli 111 plus 010. Žluté čáry ukazují, kde se v obvodu objevila jednička. Bílé dráty jsou nuly. Na výstupu vidíme výsledek 1001, což v desítkové soustavě znamená 9. Vychází to. Ať si to schéma zase trochu zjednodušíme, můžeme místo hradel použít symboly pro sčítačky. Tyhle sčítačky bydlí v procesoru, konkrétně v jeho aritmeticko-logické jednotce, ALU. Kromě sčítaček jsou tam ještě další logická hradla poskládaná zase trochu jinak, aby místo sčítání uměla třeba násobit nebo zvětšovat o 1, to je aritmetika, a nebo kontrolovat různé podmínky, to je logika. Vedle ALU je v procesoru ještě matematický koprocesor, který počítá s desetinnými čísly, pak pár registrů na ukládání mezivýsledků a řadič, který to všechno diriguje. A to je prakticky všechno. Víc funkcí ani nepotřebujeme. Ať už děláte na počítači cokoliv, ve výsledku si z toho procesor stejně udělá seznam jednoduchých instrukcí. Načti tohle číslo do čtvrtého registru, pak k němu přičti číslo z druhého registru, jestli výsledek není 0, vynásob ho 2 a ulož sem. To už je pro logická hradla hračka, akorát jich v dnešním procesoru musí být miliardy, aby stíhala plnit stovky miliard instrukcí za vteřinu. A nakonec si ukážeme ještě klopné obvody, které jsme slíbili minule. Bistabilní klopný obvod neboli flip-flop je součástka, která si umí zapamatovat jeden bit, takže se používá v některých typech počítačových pamětí. Tady je jednoduchý příklad. Vezmeme dvě hradla NOR a takhle jim překřížíme dráty. Nulu zase značíme bíle, jedničku žlutě. Tenhle vstup se jmenuje S jako set a když se na něj přivede jednička, uloží se i na výstup jednička. NOR je totiž opak ORu, tudíž vrací jedničku, jen když jsou oba vstupy nulové. Jedničkovým signálem set tenhle NOR vypneme. V tu chvíli jsou dva nulové vstupy na tom druhém NORu, ten se tím pádem zapne a v paměti tady vpravo se objeví jednička. Všimněte si, že tam zůstane uložená, i potom, co signál set skončí. Druhý vstup se značí R, což znamená reset. Při vedením jedničky na reset se paměť vynuluje a na výstupu zůstane uložená 0, dokud to zase nepřepneme. To, co jsme právě postavili, je klopný obvod zvaný SR NOR Latch a taky má svoji značku. Nelíbí se mu, když mu někdo zákeřně pustí jedničkový signál na set i reset zároveň, ale to se dá spravit přidáním jednoho notu. Druhá vychytávka spočívá v tom, že jako další vstup připojíme hodiny, které pravidelně tikají a posílají jedničkové signály, aby se všechny naše klopné obvody přepínaly najednou a nebyl v tom chaos. Téhle vylepšené verzi se říká klopný obvod D. Něco na tento způsob se používá ve statické RAM paměti, akorát je to ještě trochu přeskládané, aby se ušetřilo pár tranzistorů. A jen tak mimochodem, tohle všechno se dá vyrobit i bez tranzistorů a bez elektřiny, třeba z vodovodních trubek nebo z domina. Doporučujeme kouknout na video od Matta Parkera, který z 10 000 dílků domina postavil sčítačku pro 2 čtyřbitová čísla a zároveň u toho hezky vysvětlil různá logická hradla. Odkaz máte vlevo dole. My děkujeme našim příznivcům na Patreonu, všem, kteří nám přispěli tlačítkem díky tady pod videem, ale i těm, co nás odebírají, lajkují a sledují. Na viděnou příště u videa o hardwareu, zatím čau.